Ahoj lidi, budeme dneska vítat s lidma cestnou 172 Skyhawk ve Microsoft Flight Simulator Standard Edition 2024. Jsem se pomůžu. Takže vítejte na mém prvním kanále a jestli se vám videa budou líbit, tak se mi můžete koukat. Tak jdeme na to! Dáme 2 minutečka, tady 12, tady 1, a já potřebuji 0, to je pak potřeba, to byla vlastně. A to je kde? Tady. No jo, to mi líto. A já jsem říct, že to je s lidma. Tak, mám 51 liber a jak jsem říkal, cesta Skyhawk 72. Klient Marek Lis, dobrý. Zajímavé. No. Dáme out ať to ukáže, protože tohle je nejjednodušší částí, co já dělám v té hře. Super, jo, takže escape. Ježiši, to je horor. Ethereum spáce. No tak musím. Dáme out N, to je to zajímavější část. Komunikuješ? Jo. Dáme parking break. Brzdy. Vyšel jsem motor. Můžeme zlétnout. Otočit. A jdeme zlétat. Zlety miluju a pak to taky, ale přistání je to nejhorší, co já dělám. Říkám, přistání je nejhorší. Mívám, rocej. Jak se zletím, máte se dobře? Takže ano. Byli tam 2 pasažéři nebo jenom jeden? Tohle se mi nezdá. Okay. Dávám nahoru klapky. Když to nechápu, dáme out N. Se podívej za mě.
někdy můžeme natočit to video, jak já dělám pilotní cykl komerčního pilota v té hře. To je skvělé. Mám to víc klidně hodně těžké, takže to bude video třeba takhle 15 minut, 30 minut, 20 minut. Ne 30, ale nebo jak se to určitě bude. Můžeme dát i video z Minecraftu. A to už to super. To už trend není. Baterie dáme off. No. Můžeme dát i z video z Robloxu. Klidně dám teď na tom novém kanále druhý video Roblox. Klidně. Alt N. Máme Alt N. Alt N. A budeme rovnou na přestání. Takže. Doufám, že to nepokazím. No, už je výskromně. Já mám strach, jak něco už je tam blízko. Mám 0%. Ty krásy. No to nevím. To hodně nevím. Tohle nedáme. To dáme Morambe. Ne! Ty krásy nevím. Proč? To je tohle. A budu dělat i videa z Eurotrack Simulator, Flywork Simulator, Lawnmower Simulator. Já fakt nevím. Dám Alt N, já nevím. Vypínáme motor, zavíráme. Co neměl dělat, Jo, Bčko jsem, dobrý. Jestliže vám to tady video líbilo, dejte odběr, dejte like a uvidíme se v příštím videu. Tak, které jsou jenom vyklikám. Tak, ahoj!